Tak čaute lidi, tady je Michal, vítám vás u 25. dílu mojí nekonečné série a jak vidíte, tak právě jsem to zapnul, ještě se mi tady jdu načítat set a nádherný zápas slunce. Ale co jsem chtěl říct, takže jak jsem říkal, nervuju se, který jsem natáčel asi před hodinou, tak prostě strašně moc jsem hrál za kamerou, fakt. Jak vidíte, tak mám kompletně opravený nástroje, hlavně krumpáč. A je to z jednoho prostého důvodu a ten si hnedka půjdeme ukázat ten, co se vyspím. Vyspím se a půjdeme si ukázat ten důvod, ale říkám, já už jsem to vlastně říkal v tom nervuse. Dělal jsem ty cesty v Nedru, takže Nedr teďka můžu prohlásit za kompletně hotový. Nedr je teďka momentálně kompletně hotový a už jenom zbývá. Co vlastně zbývá? Už vlastně nic? Jo. Totiž je zpátky suroviny. Fakt strašně moc, ale fakt já počítám snad 20, 25 hodin jsem tady nahrál, tady na tom světě, za kamerou prostě. Jo, můžu vám to jít ukázat. Prostě tady se nic nezměnilo, tady taky ne, ale jo, tady se změnila jedna věc. Ale to bude náplní dnešního programu. Já jsem malinko ze slabým jenom. Dobrý. Takže prostě zkrátka a dobře. Téměř nic. Taky téměř nic. Jo, prostě. Já nemám žádný materiál, všechno jsem už, žádný šutr nemám, všechno jsem spotřeboval už. Prostě, jak já vám to dám, můžu jít ukázat. Něco jsem tam minule skončil, myslím, že minule jsem to tam akorát ukázal v tom posledním dílu, kde jsme začali už ten design, si myslím, že jsem ukázal akorát ten první vstup. A super, jako mám ještě obtížnost, tak teďka už ne. Momentík, mám telefon, tak za chvilku jsem tady. Tak jo, jsem zpátky a jak vidíte, tak Nether je dodělaný. A prostě. Takže tady je ta cesta do pouště, to můžu jít ukázat, takhle to prostě vypadá. No. Takhle. Jako mám tu obtížnost, jsem se ještě nepadal písmu. Já budu na písmu zatím, pak to možná v průběhu dílu přepnu. To je takhle, to tady prostě mám. Takhle. Tady takhle vlastně, to je jenom tady takhle dozadu a ohraničený, nic velkýho. To je tady ta cesta, tam mi zabrala ze všeho nejmíň. No, vlastně ještě zase říkal aspoň nějak ten design, tak ten Nether ještě nemám hotový, ještě nic zbývají dvě cesty a to už je jenom kousíček. Takže to je cesta k poušti a tady mám ještě takový případ, takhle písek, takže na začátku, než si vzpomenu, jak to vůbec je, kam která cesta vede. Tady mám prostě ukazatel, že tady je písek, možná tady časem přibude něco dalšího, než tu cestu třeba bude nějaká odbočka. Tady zajímavé jsem základní portál, už se vám to takhle líbí, jsou tady ty. Co si zničit? Tady ty, jak se to jmenuje? Sloupy, tady jsou schody, tady je vyhlazený ten kvarc. No, takhle to tady prostě vypadá. Je vlastně to samý, tady nic není. Tady, to vede k těm hodům, co nikdy nerostají, ty jsou tady a pak tady mám ještě podle směru, kde je odbočka na savanu a tady ten Roofed Forest, to ještě to jsou tady ty dvě cesty, ale to, co jsem dohromady počítal, to je dohromady už asi jenom 50 bloků ty cesty, čili to mám někde za 20 minut, to vypočítám. No pak tady, k Mesabiomu a k Nether pevnosti a tady to zatím nikam nevede, to tady takhle končí. A takhle to vypadá zvenku. Prostě, no říkám, je to tady docela velký. No, takže teďka asi jdeme sem k Mesabiomu se podívat. Můžu vidět ještě na odbočku k tomu a uvidím, jak to bude vycházet tenhle ten díl. Ten díl asi bude většinou prostě jak to, jenom tady ty ukázky v tom Nedru.
tady to ještě budu muset upravit. Tady to mám, ale tady ještě ne. Tam koukám taky vzadu. A to je jedno, to už je... jsou drobnosti. Oproti tomuhle. Tuhle cestu jsem stavil jako první. Takže jsem prostě potřeboval k tomu... Mesabalemu už nějakou pořádnou cestu, tak jsem ji postavil jako první tady tu. Jo? Tamhle vidíte, takhle skrz to listí, jak to tamhle vede k té nedrpevnosti. Ta cesta má asi... takhle prostě kručka k nedrpevnosti a tady někde tam zatím. A nepůjdu. To půjdu vypadá takhle, pak je tam jedna zatáčka. A tady? Co jsem udělal? Kam? Tady ta cesta to je asi 400 bloků. A kledu to je 800, tam mě trvá nejdýl. Z těch někde 25 hodin mě ta cesta kledům trvala asi 17. Čili 3/4 z toho všeho. To trvalo. Tady je takhle. Portál k tomu. Co ještě nahoře restou napité, vlastně upouště taky. Můžu se tam jít podívat. Jo. Mesa biom. Tam někde jsem jedno... Čekaj. Tady musím někam zorientovat. Jo. Jasně, už to vidím. A myslím, že jsem někde končil ten díl, když jsem ten mesa biom byl hledat, čili... Tady takhle. Momentík. A jsem za chvilku tady. Tíklak. Dobrý lidi, tak já jsem zpátky a měl jsem další hovor, ale dobrý už. Hovor vyřízený. Čili já se vracím, byl jsme teďka teda to mesa biomu. Mám nějaký lagy. Dobrý. Tak jo, a proč nevěříš? Jo. Dobrý. No prostě, to fakt. Stavit to. Jako dlouhý to fakt. Neoporučuju. Proč neběžíš? Běž. A prostě to je ta cesta, dáme někde ta pevnost. Cesta má asi 100 bloků nebo 150, nevím přesně. Tak ještě můžu udělat popisky. Někam. Ale... všechno odbočuju to. Teďka... nechci si dát odné druhou hodně dlouho pokoj, protože... ne, fakt říkám, těch 25 hodin já jsem... opravdu mě pak přestala jí chuť ten Minecraft pomalu hrát. Někde na 2-3 dny. Takže prostě už jsem toho měl dost. Tak jo. No, tak jo. Tady. Ajka, tady ta nejdelší kledu. A tady ty dvě ta ještě nejsou hotové, ale to budu dělat třeba zítra pozajtří, to už je jenom kousíček. A já tam doběhnu a budu zpátky, protože tady není nic zajímavého. Jo, vlastně jsou tady dvě poměrně zajímavé nebo důležité věci po cestě, ale já to začnu, až budu u nich tak a tak za chvilku. No to se mi děláte srandu. Jo, tady vidíte, že jsem si to poznačil torčkama a já to můžu jít ukázat, čili tady pro kopu. Seber to. Jo. Kole a můžu vám to jít ukázat. Ježišmarja. Ne. What the fuck? To zábyl pořádný lag, ne? Já nic nevidím. Ne. Vždy to lagová. No nic, ale prostě... co jsem vám chtěl ukázat, tak je prostě tady to takový... pěkná místnost tady. Pojďte se toho glowstoneu tady. Lávy, co tady je prostě, je to tady nádherný, no. To je všechno tady máme. Není to nádhera. To kvarce tam, jak to je vždycky jenom pod částech, ne. Ale jako je to tady pěkný. Tady to, a pak je tady ještě ta druhá věc, tak to je taky takováhle podobná. Jakoby já nevím, jak to nazvat. Průrva, ale prostě tam je ještě nedrpevnost u toho, čili já se tady vrátím ten blok a běžím dál. Pouštějím on dvakrát ty torčky. Není to, a to je jedno. Ještě skočíme pojád dozadu, čili já tam asi doběhnu a za chvilku zase zpátky zároveň zkusím zase pořešit tady ty pitomý barevný puky.
Já si to udělám tady, se zase odhlásím a přihlásím do Minecraftu, nebo... tady to se fakt nedá. Ne. Počkat. Chyba. Takže by byly ty nedrpevnosti už někde tam? Tady už je portál. Tady už je portál k ledům. Aha. Aha. Prostě se na to podívejte, já nevím, co se to děje, ale... Všem si začátku jsem začínal točit, jak jsem tady to neměl. To je někde až od toho... Až když jsem rozsypal tam ten svět. Jestli si pamatujete, ten můj první. Úplně ten první, tak který jsem natočil někde 3 nebo 4 díly, tak... Tam ty bugy začaly. A rozsypal jsem mi svět kompletně. No rozsypal, úplně jsem ho ztratil. Čili od té doby si dělám vždycky zálohy. Vždycky se každý svět zálohu, pokažíš tam něco udělat. Kladě, já jsem zpátky a koukám, že mi to portlo někam úplně do prčic, čili já doufám, že to je tady tím směrem a že neběžím zpátky. Ne, je to tady tím směrem, dobrý. Že tady jsem se teďka spawnul, teďka se mi to podařilo obnovit, crashnul mě zase Minecraft, nevím, co se to děje. Ale třeba mi to fakt vadí. A vždycky to je, když natáčím, teďka jsem stavěl, tak prostě... Vidíte, jak to mám udělaný, prostě mám takovou základničku a... Kam... Když nenatáčím, tak je to v pohodě, to tady to nemám stejný, jak to? Jo, tady prostě už mám udělaný takový menší přístřešek u toho. Jsem si donesl. Tak už mám připravený, co bude. Nebo u dveře, které budou na osmičky, jsou zbarevný, taky ze dřeva barevný. A vidíte, jsem tady. Prostě tady budou dveře, takhle, z každé strany, kromě, myslím. Jo, tyhle ty budou vždycky dveře. Kde prostě budu mít prostě ty barevné dveře, které jsou od 1 na 8, která vyšla před 14 dny. Dny. Já doufám, že se... No, nemůžu říct, doufám, že se vám to líbí, že tady na to není, co by se vám líbilo, to je jenom taková provizorní stavba. Nějaká hledá tu věž, na který jsem byl tenkrát, když jsem to tady objevil, na který jsem to ukončoval. Jo, to je tady stavě. No jo, už to vidím, to je přesně ten pohled, který jsem měl. No jo, to je přesně on, akorát, že tenkrát si nežil. Ty jo. Já si na to vzpomenu. Nebo konec července, prostě pohodička. Ještě prázdniny měsíc a teďka co? 14 dní už je škola. No. Přece že těch, který jsem si chtěl dát, že budou videa vycházet každý týden, tak se mi dařilo někde až jenom do půlky července. Od té doby pak to bylo prostě jenom... Tam však. Čili jsme tu. A tu. Já to tady nemám stejný? Já to tady mám fakt kusku posunutý, ale na to už kašu to dělám za kameru. Tady to na to musím nějaká něco dělat let's play. Navíc nemám nic tý, ani nůžky. Jo. No a tohle by tady byly novinky, co jsem dělal za kamerou. A teďka bych chtěl teda, pokud mě ještě... Díka jsem se dělal, co mám nahráno někde kolem 1/4 hodinky, takže ještě jsem chtěl teďka aspoň na chvilku na branch mining. Ať si prostě asi nakopu nějaký kamen a mám nějakou zásobu, protože jsem si to viděl, že mám někde poslední 2 staky cobblestoneu a asi 0,5 staku toho opáleného kamene. Takže prostě musím získat zase nějaký zásoby. Jako materiálně iron, kou a to mám docela dost ještě, ale prostě ten kámen, hlavně potřebuji kámen. Nic jiného ani tolik nepotřebuji, samozřejmě diamanty se hodí vždycky, ale prostě potřebuju ten kámen. Kámen teďka pro mě bude nejdůležitější. No takovej, teďka nejpodstatnější, prostě teď chci hlavně kámen. Čili teďka ta chodba bude možná ještě další. No to je jedno. Skáčeme, to vám ukážu, jak je ta cesta dlouhá. Nebudu to přetáčet, nebudu nic, nebudu to stopovat, ale prostě vám to ukážu, jak je ta cesta dlouhá. A to bylo nejhorší, že tady ta průva, co jsem před chvilkou ukazoval, že to byla, říkám asi, jenom dvě byly takovýhle, jakoby škvírny, jak jsem to furt musel kopat v kopci. Není vlastně vidět, že už ten kopec začal, ale prostě to je, vede většinou takovýmhle kopci, že to jistí, to je tady jenom z hlediska designového, ne aby bylo něco vidět. Když jsem chtěl, aby tady bylo něco vidět, jak si sem dám sklo, to možná bude i lepší. Troje nůžky,
Tři nůžky mě to listí stálo. Tři nůžky jsem kompletně zdělal na tom. No ale zase to stojí za to, že já se vrátím a jdeme do Branchmineu. Taky mám krumpáč. Myslím, že se štěstí, ne? Fajn. A jo, Fortune. Čili ten berem a jdem do Branchmineu. A tam se vlastně bylo akorát krát jednou, jak to mám i ve videu, ten branch mining. Je, já nemám torčky. Čili ještě nahoru a jdem pro torčky. Kapička. Jaj, kam to jdu, pane bože, já už tady jsem vůbec neorientuju. No, no, teďka jsem byl furt jenom v nedru, teďka jsem tady v podstatě nebyl. Když jsem teda netěžil. Listí. Je taky zlo těžit listí prostě. Já chci dřevěný výrobky. Mám tyčky. Nemám tyčky. Čili chci rovnou dřevo. Který vezmu. Tím žebřízi mám dost. Jo. Pičky. Drahé kovy. Tak, děláme takhle čtyř. Taky torčí, ať mám taky nějakou zásobu. A to je možná fakt moc torčí. Torčky. Ty čtyři tyčky uklidím. Budou se časem hodit. Co ještě si vezmu nějaký bloky, čili... Štěrk nechci, ostatní blbosti. Čekejte, mám tady někde. Hlína, tu chci. Mám chci hlínu. Mám šutry nemám, takže musím hlínu. Čili vezmu takhle. Dva tak nějakých bloků. Tohle uklidíme. Nedr. Jo, tady tohoto... Není ani desetina toho, co jsem vykopal. Já jsem to potom už házel do hlavy, že už toho bylo strašně. Jsem měl plný inventář tohohle červených blbostí. Čili to potom šlo všechno do hlavy už. Svítá. A nejdu se podívat. Já jsem si myslel, že to je pavouka, ona to je kráva. To si říkal, kdyby se tady vzal pavouk, že to má být zakázaný. Dobrý. A jenom docela jsem přemýšlel, že jsem zjistil, že od 1.8 bude jenom jedna obtížnost na celý svět, že se tam pak nějak uzamkne, čili jsem furt přemýšlel, jakou prostě... Teďka jsem zapomněl, jak to chci formulovat, tu větu. Prostě jakou obtížnost si nechám. Jestli budu mít peaceful nebo normal. Strašně jsem nad tím přemýšlel. Na co mi nepovedlo nic vymyslet, takže nevím ještě. Teďka půjdeme tudy. To už jsem dlouho jako jenom netěžil. Jsem měl poslední v tom 15. díl, když jsme byli na branch mine. Tak jsem tam zahučil od té lávy. Tady ten díl bych chtěl udělat takový odpočinkový a výborně, máme redstone. Ale jo. Že to chybilo. To tady je dost uhlí. A železo! Že tady mohly být diamanty. Železo je teďka v pohodě, dík mi výpalovní, šikovný. Na tu výpalovnu jsem fakt hrdý. To je taky jeden z mých nejoblíbenějších dílů. Jsem teďka koukal jak na statistiky. Ta výpalovna docela jede u vás. Jako jsem za to samozřejmě rád. Kdo by nebyl? Ale jsem to, mě to jenom teďka tak napadlo, že se o to zmínil už. Ježmar, štěrk, to je největší zlotý štěrk. Ale že ty nový bloky v 1.8 aspoň nebudou takhle debilně padat, že to bude aspoň normálně držet. Headstone. Berem. Berem. Tak jo, jdeme dál.
Takže průběžně osvětlovat a třeba narazíme nějakou trhlinu. Další redstone, jako redstone mám dost, jako redstone, já jako už nejsem žádný redstone vejší, tak jako já redstone zase moc to už nevyužívám. Vlastně moje největší využití redstone zatím je ta wheat farma, nebo ta nejdelší, nebo prostě jsem ho tam použil hodně, to je vlastně ta wheat farma. Víc jsem to redstone nepoužil, na výpalovně toho moc není. A ty pistonové dveře, to co? O je lapis, no tak ten se teďka bude hodně hodit. Všichni ten lapis podceňovali a no víš, že teďka potřeba na enchantování, jako budu, tak právě na ní beru Fortune 64. A to ne. A nevím, kolik bude potřeba na to enchantování, to je myslím nějak podle těch chlebů, nebo já vůbec nevím. Já bych se někdy informovat, jako něco začnu nějakou diskuzi o budoucích, no budoucích, no, jedna osmička už spoustu lidí má jedna osmička, dokonce ji na ní natáčí, ale já si počkám na Optifine. A ten Optifine to je fakt dobrá věc. A hra je plynulejší, hezčí, a když si k tomu přidáte Faithful Pack, no tak to je potom nádhera. Výborně železo. A já chci hlavně fakt ten kámen teďka. Pro mě nejdůležitější kámen, zase vrátím zpátky do doby kamení. Nebudu těžit jenom kámen. To co tady? A jenom je to pozitivní, a tím jsme nenarazili na lávu. Další redstone. Ty jo. Ale to už taky mám. Tak no. Padá to, kolik mám toho kovu. Mám dva staky teďka, ne? No, u nás spadne jenom jeden, no to snad není už. Říkám, že budu mít dva staky a spadne jenom jeden. A kdybych chtěl jeden, tak jich spadne pět. Jedno křídlo vytěžený. Druhý nebyl zase tak velký, iron. Iron, iron, iron. Hop. A jdeme dál pokračovat. Ty jo, já se taky těším. A říkám, ten nedr to byl zatím fakt můj největší projekt. Nejnáročnější, co se týče surovin, i času a prostě je fakt největší. Ale jsem na něj pyšnej. Myslím, že to není zase tak špatný design. A slyším někde vodu. Nevím, jestli slyšíte taky, ale já ji slyším. A je někde přede mnou, nebo vedle mě. Tam na něj jeskyně jsou lepší než tady, takže tam je větší šance diamantů v jeskyní. Přece jenom tam se... Tam je to obnaženýho víc, takže... A? Ona je nade mnou. Jsi mi tady někdo viděl kapa. Nade mnou. Toč to spáchne, nebo ne? Já doufám, že ne. Jo. Tady je. Já chci podívat jenom, co tady je. Jestli tady ta něco je. Jo, je tady. Jeskyně. Velká jeskyně, dlouhá. Šup diamanty, teďka se tady hodili. Vejďte sem, emeraldy, počkat, čili to jsou v těch horách, jasně, já jsem šel do hor. Zlato, redstone a diamanty. Emerald. Ano, jsem si myslel, že toho tam bude víc. A já jsem no, tam je pak myslím i na druhou stranu, jak tekla ta voda. No, ze směru, jak tekla voda. Já nevím, jestli ten iron můžu vzít, můžu. Ale chyba tady to tady fakt na mě vyteklo, jako. Podkopa čtěrka, skončil jsem. OK, já pryč. Že to na mě fakt vyteče. Ajka, jako je lába jenom, ne. Je to celá zamrzlo. Au, oh, tři. Tady je to za to. Pojď na to.
To tady kopu pod sebe, co by tam něco bylo. OK, a pič. No se tady nejsem bezpečný u ty vámy. A chodba, chodba, odkud já jsem přišel, tady jsou ty emeraldy, jeden. Jaj, tady to je velký. Jojojoj. Proč jsem tady dal dvě torčky? A těží budou cestou zpátky, a tamhle je za to, na to nesmím zapomenout. Cestou zpátky, nahoře za to, dobrý. Ha. Berem. Tři? A jo. Jej, vlak. Dobrý. Svítit. Tak tady máme kou. Berem, budeme přepalovat kámen, čili to zase bude hodit. Když ho mám na buš, tam ještě lapis nahoře. Teď jsem se všiml, ještě jsem ten kou vytěžil, jak jsem tady ten lapis nechal. Ale nenechám. Hop. Nevím, kolik to spadlo. Lapis je poměrně těžký spočítat, když máte fortune. A tam nahoru chci. To chci. To je cený materiál. Tak, tady to je docela velká hezké, možná, že to tady necháme na příští díl. Přece jenom dneska toho času moc není na to těžení a teď nevím, kde to je. A já bych to tady nerad nechal, čili... A za kamerou se mi to taky nechce moc dělat, já jsem teďka za kamerou hrál mrtě, takže... Se mi taky nechce za kamerou. Čili já tady tu hezky nechám možná... Počkat, tady bylo předtím tolik štěrku? Nebo to tady teďka spadlo, ale to asi blbost, až jsem toho tolik odkopal tady ještě. Já to tady fakt nechám na příští díl ještě. Mě to... No tady fakt bude ještě příští díl, tam to nějak nahoře, tam je kou a ten těž nebyl, že nad tím je štěrk. Co je tady? Berem. A pis, do něj se vrátím. Tu, tady to je velký. Dobře, jdeme těžit zpátky. Pak se rozhodnu kam půjdu. No, asi to pak vezmu rovně, že to vypálí, bude končit brzo. OK, to spadlo hodně, to jsem rád. To je nic. Teďka je to pejru. Tak to ještě nahoře. To tady to je velký. To se zastavil našel komplex, tady o co se nevím, tam zase hodně dlouho. Jaj! Co to bylo za zvuk? Slyšeli jste ten zvuk? Nebo se mi to zdálo? Já se nemohl zdát. Tak špatně snad na tom ještě jsem a koukám, že je dobře, že jsem si těch torček udělal tolik. A výborně za to nakonec. Kolik mám toho zlata? Tam mám jenom 6 zatím, to není moc. Tyjo, tady to je. Tak tady to bude určitě na příští díl, že já už se ani nepamatuju, odkud jsem vyšel. Což je dobrý, ne? Já vím jako, že tam byla voda, to jo? Ale kde ta voda byla, to už nevím. Já jich teďka zkusil střihnout dolů, jakoby. To tady toho je? Tady to je bohatý mrtě. Ve který díl to bylo, jak jsem hledal tu esky, to byl myslím díl číslo 21. Jak jsem nemohl nic najít teďka. A tak torčí je pryč. A teďka tady máme... Jaj, tyjo, tady není těch úplně jak moc. A OK, tady ta vrchní chodba, dobře. To se, tak to je dobrý, že jsme to takhle prošli. Aspoň na ní už nemusím myslet. A houby tady nechám. Houby mě jsou celku na nic. Tady to mě není na nic. Co jenom díky tady vypadalo mě toho kovu fakt zatím to... Hej. Třebuju poměrně dost. To je zlo ten štěrk. No, však to zase. A když to vyzal zasypal. Další? Ne. Dej to množství ironu velký. Tuk. A já můj. Tuk, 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 tuk. A já můj.
Dej mi to všechno, já to chci. A ty mi to hezky pěkně dáš, jak ti tady skopu. A vezmu si to stejně. Ježiš, až to můžu přestat brát. Ne, já si samozřejmě srandu drogy, ani nic takový podobný svinstva neberu. Veru neužívá. A lidi, kteří je potřebujou, tak si se mnou nerozumí. A se za to jedině rád. Já si každý říká, co chce, stejně vás to jednou tomu donutí. To vyzkoušíš, máte takový v úzovkách kamarády. To je prostě snažit sebe víc, nutí vás to. Když to jednou zkusíte a pak si už od toho neodvrátíte, ale to není cílem tohohle videa. To je cílem vašich rodičů, aby vás tady to naučili. A já nejsem váš rodič. A teď někde mě spadlo to uhlí tady. Hej! Tady toto asi máme projít už. Co já teďka jsem si přišel tady odsaď, jo, tady je ta voda. Počka, to je tady už? No fakt jo. To je dobrý, jak tady je ta voda. To já si musím zapamatovat. V té vodě mám ten... tu chodbu. Která vede dolů. Takový zajímavé, kde to vlastně jsem. Já asi nejsem z tady daleko od toho domu. Mám pocit, že jsem někde blízko, ale tady už jsem byl. Čekka, to zkusíme na druhou stranu vody. Ne, tam ještě něco nahoře. Jsem viděl iron tady hnedka. Když se odkopal, když se dostal kapizu a měl někoho cestu pro případnou za najdu redstone, dobrý. Ty, to jsou matroše, to padá. Aha! To je dobrý, já si říkal, co tam vidím za černý kouř. Já jsem se jedině myslel, že jsem někde poblíž vojdu. A má to je branch mining. Tak to je dobrý. Já si tady označím. Porč? Já si takhle označíme. OK, a tady. Dobře. Mám tě, že dál. Nech nejradši za toho tady tu vodu. Čeká, tady jsem se nikde nevykopal, ne? Nebo někdo stranou, nebo... Nebo tady ta voda, nebo to je nějaká jiná. Ne, tady je ta díra. Nebo tady není díra? Co to je? Je ta díra. Že to je ta moje voda, kterou jsem se vykopal nahoru. Kam je to pravý? OK. Dobře. Dobře. Tak to vede nahoru. A škoda, čekal jsem, že tady bude aspoň jedno třeba na ještě diamantů, a není. A já mám plno, čili vyhodíme tu houbu, tak teda cenu. Kdy nevím, žádné budu mít co vyhazovat, no, tak samozřejmě můžu vyhodit potom ještě, ale tu blbost, ale to není moc. A ještě to, ten iron. Pod ním byla ta voda, nebo spíš nad ním. Čili OK, já myslím, že tady to máme všechno prosvícený pořádně. A hotovo. Jo, čili můžu jít dolů. Hej, to ne? Jo, tady můj branch mine. Zkusíme jít ještě dál. Si jo. Kaj to zase sem. A co se tam se dostal? A nevím. A jak to asi pro dnešek ukončil, můžu pokračovat fakt ještě v tom příštím díle. Tady něco? Jo. A proč to můžu se brát, mám plno. Vyhodíme štěrk, necháme tady možnou redstone. A já to tady u redstone ukončím. Čili... tady? Mhm. Já jsem se sama taky ještě musel vejít.
Tak jo lidi, já to tady pro dnešek ukončím, tady takhle pěkně urec Tomku a v příštím díle budu pokračovat. Ještě tady v branch miningu nebudu tady pokračovat za kamerou a zase někdy, ahoj, ne počkat. Ještě jsem zapomněl říct, že, ne počkat vlastně, to jsem říkal, že nervuju se, kolikrát jo dneska je. No nic no, čili já mám z nervu se zrenderovaný a teďka ho budu uploadovat na YouTube a renderovat tady to video. Tak jo, tak zase někdy, ahoj.